Dobrý podvečer, dámy a pánové, naši věrní online diváci. Dovolte mi, abych vás jménem Fakulty elektrotechnické a katedry fyziky přivítal již na dnešním 558. fyzikálním čtvrtku. Je nám moc tí, že dnešní pozvání přijal pan profesor Eduard Hulícius z Fyzikálního ústavu Akademie věd České republiky, kde se věnuje fyzice pevných látek, speciálně pak polovodičům. Pan profesor je pro, pro fakulta liturgickou známé jméno, protože zde habilitoval, profesoru pak udělal na své Alma Mater, což je fakulta jaderná a fyzikálně inženýrská a to udělal v roce 2012. Od té doby tu měl jednu přednášku právě po před sedmi lety, tak jsme rádi, že jste přijal dnešní pozvání a máte po sedmi letech tady repete <laughs> už jako uh, profesor a teda... Tak vám popřeji divákům příjemnou zábavu, příjemně strávené čtvrteční odpoledne a je to vaše, pane profesore. A... Děkuji, děkuji za uvítání a děkuji za pozvání na tuto prestižní akci, kterou všichni pokládáme za velmi přínosnou, zajímavou a, jak jsem řekl, prestižní. Já už jsem tady vlastně po čtvrtý, měl jsem dříve přednášky o fotovoltaice a o výsledcích našeho grantu, kterou, který jsme měli na nitridech pro s Američany, pro Missile Defense Agency. Ta přednáška minulá, kterou zmínil kolega v roce 2014, tak ta je tady vlastně opakovaná částečně. Já jsem Tady v červeně jsou nové věci, název té dnešní a e, Změnilo se i logo od té doby, co jsem tady byl před těma sedmi lety fyzikálního ústavu a přibyly nám tady některé spolupracující organizace, jako je Kritur a On Semikon, významné firmy z oboru. Takže naše experimentální práce už dneska směřuje i k práci praktické. Já tady okomentuju částečně, částečně pravím, nebo aktualizuji tu svoji minulou přednášku v první části a v další části budu mluvit o věcech nových, které souvisejí s epitaxema, souvisejí s heterostrukturama a s věcma se součástkama, které jsou významné pro, ne, pro aplikace a i z hlediska teoretického. Takže Tady je to, co jsem říkal minule, jak vlastně můžeme definovat nanotechnologie, nanostruktury, co je společného, co vlastně proniká všema těma nanotechnologiemi. To je zřejmě pouze nanocharakterizace. Vlastně všichni potřebují vědět, jak velké jak vypadají jsou nanoobjekty, nanostruktury, ale jinak se vlastně nedá podle mého názoru najít úplně všeobjímající téma, který by se dalo popisovat pro všechny typy nanotechnologií nebo nanostruktur. Jedna z lákavých možností je třeba nano rizika, nano bezpečnost, ale konkrétně třeba v našem oboru je ta, to riziko nulový. Ty naše struktury jsou uvězněný uvnitř polovodiče, většinou nejsou možný, že by se uvolnili do životního prostředí ani jako nanoobjekty, ani jako jedovaté sloučeniny, protože ne, obvyklejší materiál, jako je gallium arzenit, gálium nity, to jsou, to, jsou nejedovatý materiály, takže ta nanocharakterizace je asi to všeobecné. Tady jsem srovnal třeba to, co Wikipedie uváděla v roce 2013, 2013 kdy se to jsem použil pro to minulé vystoupení, tam šlo o to, že to je ovládání hmoty, tam to slovo ovládání vlastně je poměrně obecné a nevím, jestli je míněno, bylo míněno před těma sedmi lety, stejně jako dneska, kdy už Wikipedie uvádí, že je to obor, který nejenom se zabývá malými objekty v řádu těch jednotek nanometrů nebo i subnanometrů, ale že se tam objevují kvantově mechanické jevy, které umožňují naprosto nové součástky a rozšíření třeba parametrů nebo vlastností součástek stávajících. Takže tadyhle ty kritéria vlastně zůstávají prakticky stejná, tam se toho mnoho nezměnilo. Ty kritéria já tady nebudu podrobně komentovat, jednak jsem to už dělal minule a jednak je to vlastně jenom rozšíření toho, že jde o věci malé, o věci nové a právě to, že z těchto struktur, objektů jde vytvářet nové funkční systémy a celky, tedy nejenom součástky tak to je kritérium třetí. Takže to jsou věci, které se prakticky netměňují. Tam ty definice použitý před už nejenom těma sedmi, osmi lety, ale možná dá se říct deseti, patnácti lety, zůstávají. Je teda otázka, kdy vlastně nanotechnologie začaly, je možný to definovat různě od doby, kdy se začaly používat, ať ve Starém Římě známý likurgův pohár, anebo zase jsem podrobně popisoval, ukazoval obrázky před těma sedmi lety, tak stejně tak v Číně, ta jsou už tisíci let, kdy používali nanočástice zlata, barvili tím sklo nebo všelijaké laky zase na, v rozměrech nanočástic, kdy využívali vlastnosti optické, vlastnosti těch nanočástic. Takže ta kvantovka není úplně zásadní, ale je důležitá a pro pochopení, pro poznání je, je ta kvantově mechanická kvantový mechanický pohled zásadní. Ta slavná Feynmanova věta z poloviny 50. let už se dá pokládat za začátek, i když třeba úplný začátek byl u Einsteina v moderní, kdy jeho Nobelova cena vlastně byla za objev, který souvisel s nanorozměry a s nano nebo s, s, s nanocharakterizací. Tady to jsou obrázky, které jsem používal minule, ale tak, tak se mi líbí, že jsem je tady nechal. Je to od profesora Klause von Klitzinga, nositele Nobelovy ceny za ty nanostruktury a nanojevy. Kvantový halův jev to byl a Nobelova cena už před mnoha desítkama let. Tak ten zcela na natvrdo psal, že teda není to jenom, že to je malý, ale že to je nová kvalita, že to přináší novou kvalitu, že nanoelektronika není pokračování mikroelektroniky, ale že přináší nový jevy. Já mám tady pohled trošičku mírnější, že třeba zmenšování od mikro k nano v svůj význam taky má, ale ne ten principiální, ale umožňuje to prostě obrovskou integraci, hustotu integrace, takže tady ten pohled na definici se může trochu lišit. Takže já tu větu jsem takhle trochu předělal, že nano není jenom, že to je malý, ale že se přináší teda nový kvantově mechanický pohled. Samozmenšení má taky svůj význam. Co se týče historie vývoje, já jsem to tady trošku jaksi odříkal, takže tady jsou, tady jsou ty slavné Feynmanovy výroky, jejich několik termín nanotechnologie použil první eh, pan profesor eh, Taniguchi z Tokia. Eh, tady eh, vlastně objev, to se týká i těch mých původních věd, eh, původních věd, že v roce 1981 byl eh, vynalezen a velice rychle zaveden eh, s, Rastrovací tunelovací mikroskop a v až pět let poté dnes významnější mikroskopy užívajících atomovárních sil, to znamená AFM mikroskop. Tady ty hrádky, potom s atomama, ať IBM nebo všelijaký čínský písmena, to ukazuje, že už tyto stroje můžou manipulovat jednotlivými atomami, atomy nebo molekulami. Tak tady máme ještě zopakování těch. Těch, těch, zásadních věd, kterým jsem přidal i toho von Klitzinga. Tady už nemusím dál komentovat, myslím, že no, to notoricky známí tyhle věci. Je to, je to též. Teďka opakuju obrázek, který jsem tady měl minule. Mně se strašně líbí a do dneška je velmi zajímavý. Je to ten slavný Morův zákon. Morův zákon, jistě víte, co to je, to je pan doktor Mor, jeden ze zakladatelů Intelu, si všimnul, že probíhá exponenciální zmenšování velikosti, velikosti pevnolátkových součástek nebo, nebo částí struktury. Von Klitsing, od kterého jsem tenhle obrázek převzal, tak si všimnul, že to fungovalo už 100 let před morem, před tím, než si toho všimnul mor, sice s jinou směrnicí, ta exponenciála tam je taky, ale to zmenšování šlo pomalejc. Takže od roku 1850 to běželo do roku zhruba 1950 pomalej, pak se to najednou díky litografickým technikám stalo mnohem rychlejší a vidíte, že to běží teda už 70 let. Tadyhle je moc pěkný, že ta, tady ta v okamžiku, kdy to prezentoval, publikoval pan profesor Klitzing, tak dával takový jako možný vývoje, možný scénáře, který by nastaly, ale my když se podíváme, že jsme v roce tady někde 2020, tak vidíme, že vlastně jsme někde tady, a žádný z těch jim predikovaných scénářů se nenastal, že teda by se objevily ekonomické nebo fyzikální meze, technické meze, které by zastavily ten morův zákon a pomalu se blížíme k tomu, k tomu limitu, který tady naznačil si tvrdou čárou velikost atomů, která by vlastně měla zastavit ten proces a Bůh ví, jestli ho zastaví i velikost atomů. Já k tomu potom budu mít poznámku, jak vlastně fungují monoatomární roviny, jestli můžeme udělat rovinu tenčí než jedna vrstva atomární. Takže tady za těch pár let se, jsme se posunuli po téhle čárce trošku dál a vidím, že Vidíme, že teda je pořád technické možnosti, i finanční možnosti, i další, které umožňují ten morův zákon, že běží dál. Tadyhle jsou všelijaké ještě z dřívější doby, co všechno už bylo demonstrované, samozřejmě stará, starobylá, už se dá dneska říct, rezonanční tunelová dioda, až po molekulární systémy nebo molekulární objekty. Všechny tyhle ty součástky nebo struktury byly nějakým způsobem demonstrované nebo se reálně využívají jako, jako už součástky. Tadyhle je z jeho doby průběh, jak běžela nanolitografie, on se zastavil vlastně v predikcích u toho roku 2012 a od té doby ale se stalo to, že ten morův zákon dneska vidíme, jak silně teda pokračuje. Tady samozřejmě je to tečkovaný, protože za tím rokem 2020 ještě nejsou přesné data, nebo nebyly data, když bylo tohle publikováno, ale našel jsem, že dneska už v té litografii tohle není skutečný rozměr transistoru nebo té součástky paměti, ale jsou to litografické limity, a teďka neříkám jenom fotolitografické, ale i litografie elektronová. Dneska už jsou, pokud jsem to našel, čtyři firmy, které vyrábějí a nabízejí struktury, kde omezení je 7 nanometrů a předpoklad, že v letošním roce bude dosaženo 3 nanometrů toho rozlišení litografického a že se možná bude ještě níž, což jsou teda dramatické změny pokles třeba z 1,5 mikronu na 1 mikron. Sice to trvalo 3 roky, ale není to tak dramatický jako ze 3 na 2. A bude to trvat taky jenom, jenom 3 roky. Pravděpodobně. To znamená ten ten morův zákon, ten proces to zmenšování pokračuje. Tadyhle je otázka, kdy a zda to narazí na tu bariéru. Pořád je eh, nějakých těch pět nanometrů, eh, to jsou desítky atomů, té vrstva, nebo vzdálenost eh, 20 atomů v mřížce křemíku třeba nebo podobných materiálů. To znamená, tam ještě trochu místa, trochu času je a jak to půjde dál, jestli teda bude možný nějakým trikem eh, se dostat ještě pod tu eh, limitu velikosti atomů. No, těžko si to představit, ale jak jsem sliboval, řeknu vám, že vlastně určitým způsobem to možný je. Tak tadyhle mám pár slajdů s optickou litografií. Já je ani nebudu všechny číst. Je samozřejmě cesta k extrémní ultrafialové litografii, která má velmi krátkou vlnovou délku, ale vidíme, že to je Pořád přes 10 nanometrů. Elektronová litografie samozřejmě je možnost ještě zmenšovat pod těch 10 nanometrů. Ovšem, vytvářet, vytvářet masky na desky, které mají průměr 30-40 cm, což už dneska jsou dneska jsou křemíkové desky v těchto velikostí, těchto průměrů vyráběný a běžně dostupné ani ne tak strašně drahý, který výrazným způsobem zlepšují a zlevňují ten proces, tu proceduru výroby i velkých, poměrně velkých dneska paměťových desek nebo procesorů. Tak to není možný, protože světlo osvítí tu plochu celou najednou, kdežto ty elektrony musíme používat buď to jako řádková nebo na menší části, kde ta prostě procedura se tím výrazně zpomaluje a komplikuje. Nevím, jestli vůbec je to možné na desky těchto průměrů, ale ta, ta, mes velikostní se tady dá ještě překonat. My máme elektronový litograf v ústavu tady cukrovarnický, který pracuje s rozlišením 2 nanometry, aniž je to úplně špičková záležitost. Není špatný, ale máme ho už taky přes 10 let, takže ten pot postup ta procedura, tady, tady, ho vidíte, ta pokračuje, ta je potom eh, velice eh, pravděpodobná, že, že to bude touhle cestou. Jiné techniky, ty jsou tady popsané, je jich spousta, můžeme samozřejmě nejenom protony, ale i třeba eh, nejen elektrony, ale třeba i protony, které jsou ještě menší než elektrony, ale jsou to částečně exotické věci, částečně takový, eh, takový eh, v kyselí hrozny, to znamená věci, které sice někde daleko vysejí, ale je málo pravděpodobný, že se to podaří. Takže tady je jenom přehled různých technik, který nebudu jednotlivě komentovat, protože není jasný, jak to dopadne, zda budou využívaný a jestli, jestli teda se některé z nich uchytí v praxi výrobní. Tadyhle zase opakuju vlastně to, co jsem říkal minule, příprava nanostruktur může být několik typů, buď to ze zhora dolů, to znamená, že rozděláme, rozbijeme, rozřežeme, rozmělníme, větší objekty až na úroveň těch nanočástic, anebo se stavit ze spoda, budovat z jednotlivých atomů nějakou strukturu. Pak je tady ještě něco mezi tím, to znamená self-assembly nebo samouspořádání, kde vlastně stavíme z atomů, ale nemusíme pracovat sami s jednotlivými atomy, což výrazným způsobem zjednodušuje teda tu proceduru, takže to je něco, něco jako novýho a využívá se to běžně, ale řekl bych ve větší míře než ty dvě předchozí. Tadyhle to vidíte ještě znázorněný nějakým tím grafickým způsobem, jak se vytvářejí tedy struktury jednotlivých atomů. To samouspořádání máme tady na té straně, a stěhování a litografie je samozřejmě ta věc, která rozčlenuje, i když nerozbíjí, ale je to vlastně ta cesta ze zhora dolů. Takže můžeme nanostruktury připravit velmi jednoduše. To je zase od von Klicinga, to se moc nezměnilo. Nanotrubky můžeme udělat opravdu za pár e, dolarů aparatura nebo dali se to tak nazvat a můžeme získat e, nanotrubičky, které potom můžeme nějakým vhodným manipulátorem rozčlenit a využívat je na, na měření nebo na další zpracování. Nebo můžeme sestavovat poměrně komplikovaným způsobem molekulární systémy, systémy z nanočástic, ať jsou to všelijaký roboty, které se můžou dneska už i pohybovat. Jednotlivý atomy tam slouží jako, jako části pohyblivých mašinek, ale to je spíš hraní takový ty nanoroboty, to jsou, jsou, to jsou nanočástice, nanostruktury, které přenášejí, používají se jak na diagnózu, že na sebe něco nabalej a pak zjistíme, kde co v organismu je, anebo tam roznášejí léky na místo přesně tam, kam mají. Takže těchto těch nanorobotů, nanosystémů je spousta. Dneska už se hustě využívají a ten vývoj je tohle součást naší práce. Když jsem byl v Komisi Evropské unie pro financování nanomateriálů a nanostruktur do budoucna a velmi se zdařilo teda financování těch projektů a těch jednotlivých grantů je poměrně štědré, i když ta konkurence je obrovská a je náročný teda uspět, tak tam jsou ty peníze velice, velice slušný a týmy, ty spolupráce jsou úžasný, protože to je skoro důležitější než ty, no bez peněz by to taky nešlo, ale to, že se člověk dostane do dobré společnosti, je hodnotnější, než když má jako spoustu peněz na to. Takže tohle jsou všechno ještě v obrázky z té doby, jak se vlastně předpokládal ten vývoj, co se má a proč, jak se má financovat, k čemu by to asi mohlo být. Takže to je Uh, to je uh, tady už sech. <laughs> Blížíme ke konci toho úvodního části povídání o těch nanoaplikacích, teda aplikacích nanostruktur. Zase opakuje základní nástroj popisuje kvantovka, i když pochopitelně ty nanocharakterizace se zdají vlastně jednoduchý, ale všechny ty mikroskopy, co jsem popisoval, vlastně využívají kvantově mechanických procesů a procedur. Poměrně staré transmisní elektronové mikroskopy nám umožňují vidět jednotlivé atomy, a dneska už běžně ty, ty hrotové, hrotové mikroskopie, které jsem zmiňoval. Takže tady je zase v opakování toho, co, proč je spojující, co, pro, co prolíná. My jsme připravovali publikace, už je to pár let a nevím, jestli se nám to podaří ještě, protože ten obor se natolik rozrůstá. Publikovali jsme nějaký ve společnosti v souvislosti s konferencí Nanokon v Brně nanotechnologie a nanomateriály v České republice. Během několika let s periodou dva roky se nám to tak rozrůstalo. Ty, ty, obory, kde se využívá nanomateriálů a nanostruktur, jsou, je to prakticky všechno. Co člověka napadne, tak tam je nějakým způsobem využívaná eh, už cílená, řízená nanotechnologie a nanostruktury. Takže tady opakuju to, co jsem říkal na začátku. Jednotící se nám zdá, že je ta nanocharakterizace. Ty metody nanocharakterizační těch je spousta, jsou to nejen ty, co jsem zmiňoval, ale i optické. Navzdory relativní velikosti fotonů, tak se dá různými triky pracovat i na úrovni nanorozměrů. Tak, teďka začíná další část úvodu, která částečně se překrývá s tou mojí minulou přednáškou, a to je zdůvodnění, proč potřebujeme k čemu jsou epitaxní techniky a technologie tak příprava objemových krystalů, objemových monokrystalů je různá. Tady jsou tři metody, například Bridgmanova, ta gradient free zóna, zónový tavení a dnes nejdůležitější, nejvýznamnější čochralskýho metoda, příprava čochralskýho Taveniny. Všechny tyhle metody vycházejí z taveniny. Materiál roztavíme a necháme ho v pomalu, bez otřesů, pokud možno, v malých teplotních gradientech krystalizovat a vzniká monokrystal. Proč vzniká monokrystal? Protože je to energeticky nejvýhodnější. Zaujmou ty atomy pozici minima energie, no a minimum energie je to polohy uzloví v těch krystalech. Podle okrajových podmínek, podle teploty, rychlosti chlazení, případně zárodku, na kterých dochází k ty krystalizaci, nám vznikají různé struktury. Jenom uhlík má těch monokrystalických struktur spoustu, kromě v diamantu je to i grafén, saze, a grafit těch materiálů nebo těch mříží krystalografických je spousta. I v případě uhlíku jsou to i exotické fullerény, případně nanotrubičky. Skoro všechno se dneska nějakým způsobem využívá i v elektronice a v elektrotechnice. Takže příprava monokrystalů staveniny je, mě fascinuje ty obrovské rozměry, které tady vidíme teda, ještě se vrátím, metoda horizontální bridgman, kdy máme, tady, máme tu taveninu, tady rozstavíme materiál, třeba gallium marzenit, pak kolem ní tahneme pec s teplotním profilem, který vlastně z té taveniny ta teplota pomalu klesá a ta venina krystalizuje. Máme-li tam nějaký vhodný zárodek, no tak vznikne monokrystal, musíme udržovat tlak arzénu, aby se nám to nerozložilo, tak to je jenom poznámka na okraj. Potom vznikne monokrystal tohoto typu. Protože to horizontální, není to sféricky symetrický, není to kruhový, v řezu to vypadá takhle, taková jako polovina kružnice, Plocha jsou jednotky čtverečních centimetrů, hmotnost jsou jednotky kilogramů maximálně, spíš nějaký dekagramy. Co se týče toho čochralského, tak tady máme už obří monokrystaly, dlouhý je to skoro dva metry nebo i přes dva metry, váží to metráky a průměr dneska až 40 centimetrů. Ty desky jsou vlastně velice pružný, i když jsou tlustý půl milimetru až milimetr, tak je to materiál, který je překvapivě teda odolný, i když je křehký samozřejmě. Mě fascinuje, že od začátku až do konce, na té vzdálenosti těch dvou metrů, je ta periodicita zachovaná. Ten monokrystal opravdu při těch vhodných okrajových podmínkách, když vzniká, je monokrystal dokonalej to minimum energie tam prostě funguje. Ale je tam jedno veliký ale, Tohle jsou ještě ty krystaly, můžou být nejrůznější velikostí průměrů. Jsou o tom velké konference, kde se zabývá spousta lidí růstem krystalů, optimalizací toho růstu, objevují se nové metody, ale ty zásadní principy ani se neměnějí už po desítky let. Tím to vypadá jako trošku kostnatělý, konzervativní, ale význam průmyslový je obrovský, protože já mám starší data, tady jsem, to myslím, říkal před těma sedmi lety, že v světě se vyrábí 30 tisíc tun monokrystalů křemíků na elektroniku, který máme všichni plný kapsy, to jsou nejenom počítače, mobily, ale je toho všude v lednice, televize, auta. Takže 30 tisíc tun vypadá hodně, ale vlastně a po máme ani ne gramy, to jsou zlomky gramů na těch jednotlivých přístrojích monokrystalického křemíku. Dalších 30 tisíc tun jde do fotovoltaiky, která taky potřebuje monokrystaly křemíku. A to byla té informace stará asi tak deset let. Dneska si myslím, že se to musí násobit. Nejsem si jistý, jestli deseti nebo jestli jenom třeba pěti. Ty data se obtížně získávají. Já jsem se to pokoušel někde zjistit, ale nepodařilo se mi to. Ale jsou to pravděpodobně dneska stovky tisíc tun křemíku, který jde do těchto monokrystalů. Jinak teda křemíku se ve světě vyrábějí 1,5 milionu tun, to jsem našel tenhle ten termín, ale z toho 1,5 milionu tun jde drtivá většina do průmyslu ocelářského. To je jedna z příměsí železa a jiných, jiných kovů, které se používají v obrovských množstvích. Takže Vracím se zpátky k tomu, ten monokrystal je výborný, je jako e, periodický, ale má jednu velikou nevýhodu. Z, pro, z hlediska mnoha součástek naprosto zásadní nevýhodu. Je tady problém totiž s defekty. E, při té při teplotě vzniku to minimum energie není e, popsaný jako dokonalý monokrystal. Vznikají tam defekty, vznikají tam krystalografické defekty při té vysoké teplotě vzniku. To je, ty teploty jsou různé podle materiálu, ale ve je to přes 1000 stupňů. Galium arzenit má asi 1260, nitridy mají ke dvěma tisícům. Je to vysoká teplota vzniku, kdy ta tavenina musí být připravena a pak chladne teprv. Takže při této vysoké teplotě a při té krystalizaci při vysoké teplotě se ta, z definice teploty, ten materiál se kmitá. Ty, ty, fonony tam jsou přítomný, atomy mají poměrně velkou kinetickou energii, jsou sice už ve těch svých polohách, ale narážejí jako do sebe a občas nějaký vyrazej, vznikne vakance, občas si sednou někam, kam nemají, vznikne intersticiál, nebo se v případě těch binárních sloučenin vyměnějí a vznikne anti-side A při vysoké teplotě, jak všichni víme, třeba že v horkém čaji se rozpustí víc cukru než ve studeném čaji. Tak tady je to podobné. Když máme horký materiál při tom vzniku, tak se tam do té taveniny a do toho potom krystalizujícího materiálu dostane víc nežádoucích příměsí. Takže tohle je problém vzniku objemových monokrystalů. Vznikají při vysoké teplotě. Pokud vznikají z taveniny, tak je to prostě špatně. Můžeme je připravovat i jiným způsoby, ale tam je potom problém s tou lácí s tou velikostí. Krystalizace mohou být i z roztoku, přesycováním roztoku nebo vysy, vysycháním roztoku. Vznikají taky krásné monokrystaly, ale ve směs jsou, jsou, malí a jsou náhodně orientovaní a prostě chybí jim kouzlo té velké průmyslové výroby v těch desítkách tisíc tun. Dělat to nějakým způsobem jiným by bylo obtížné. To znamená, že ty monokristály ve směs, které jsou použitelný, vznikají staveniny. A aby jsme připravili vrstvy, které se potom dají používat pro součástky, když bychom vzali tenhle monokrystal, třeba gálium marzenidu, vznikly staveniny a udělali z něj laser, tak laser bude jako trošku fungovat, ale rozhodně ne dlouho a ne dobře. Bude mít vysoký vysoký proudy, bude potřebovat nízké teploty procesu a rozhodně bychom nemohli na takovýchhle laserech spustit internet nebo, nebo ani to ukazovat laserový, který se běžně používá. Takže tam je problém s přípravou, s kvalitou toho materiálu, krystalografickou kvalitou materiálu. Tenhle problém řeší epitaxe. Epitaxní technologie pracují při nižších teplotách a jsou tedy schopný připravit materiál krystalograficky dokonalý a použitelný pro tu praxi pro, pro elektroniku a pro součástky, které mají lepší parametry. Tak tady, pokud jste si přečetli ten začátek, tam je vlastně zopakovaný to, co jsem říkal, ten dokonalý monokrystal by vzniknul při nulové teplotě, nulový kelvinovské teplotě, kde není žádná, nebo skromně nulových kmitů, když zanedbáme nulové kmity, tak tam se nic nemelé a vznikne dokonalý monokrystal. No ale to je jako nesmysl, při nulové teplotě nemůžeme připravovat ty, epitaxní, ty vrstvy monokrystalické, když je děláme staveniny. Ani epitaxní vrstvy nemůžeme připravovat při těchto nízkých teplotách. A pokud ta teplota není nulová, tak tady pro rovnici minima energie vzniká ta rovnice, nebo je tady rovnice, kterou tady popisuju. A ten zásadní člen, který tady máme, je T-TS. To je entropie, která, já se přiznám, že jsem vlastně poprvně pochopil entropii. Co to je vlastně entropie, kromě těch slov, kromě těch řečí, které jsem slyšel, když jsem studoval v termodynamice? Termodynamiku kdy jsme měli, tak tam samozřejmě byla entropie definovaná, je to termodynamická veličina, známe teplotu, tu člověk chápe, jakž tak objem, ten jasný tlak, taky žádný problém. A teďka tam přistupuje čtvrtá veličina entropie a slyšeli jsme něco o tepelné smrti vesmíru, o tom, že entropie nikdy neklesá, že jako vždycky stoupá jenom. A tyhle věci jako člověk bral jako fakt, ale to, že ta entropie jako míra neuspořádanosti hraje roli i v těchto rovnicích pro minimum energie a že vlastně ovládá ty pevné látky a to pochopení, proč vlastně monokrystal není dokonalej, když vznikne zase sebe lepších podmínek při vysoké teplotě. Že ta rovnovážná koncentrace defektů, těch přirozených defektů, tam nějaká bude, že jde přesně stanovit právě pomocí té rovnice, pomocí té entropie, tak to jsem poznal až asi dva roky poté, když jsme měli fyziku pevných látek a když jsme si tyhle ty rovnice vysvětlovali. Takže tady myslím, že budu mít ještě obrázek. Ano, tohle vlastně to tež jinými slovy, ty rovnice vlastně se správně mají psát v tom diferenciálním Poměru Gipsova rovnice. A e, co jsem e, nedávno našel, je e, náhrobek e, nebo odkaz na náhrobek e, Ludvíka Boltzmana, kde on tohle v, v, nápis právě, který e, říká o té entropii, že entropie je logaritmicky závislá, je úměrná logaritmu n, kde n je ten počet efektů, ta míra neuspořádanosti. A to vlastně je hrozně důležitý, protože i malý snížení teploty růstu znamená výrazný snížení žádnou mezivrstvu. Nemůžeme růst dva úplně různý krystaly, můžou to být různý materiály, ale musí zachovávat tu uh, uspořádání mřížkový tý podložky plus minus nějakou chybou, i dislokace tam můžou být, ale v podstatě je, je, to teda růst monokrystalu na monokrystal. Abychom připravili ty struktury, které potřebujeme pro součástky, pro bádání, pro všechno možné, tak musíme mít ten povrch atomárně hladký a atomárně čistý. To znamená, musíme se zbavit oxidů, když připravíme z toho objemového monokrystalu tu podložku, desku monokrystalickou. Tak já s oblibou dávám studentům otázku, jak byste to udělali. Většinou je napadné, že by vzali monokrystal a v té aparatuře ho štípli. To je jako, není špatný nápad. Štěpná plocha ve vysokém váku udělaná nebo ve vysok, v čistém dusíku, v čistém vodíku je hladká a čistá. Ale není to cesta, jak prostě provozovat Průmyslovou výrobu nebo dělat ty štěpné plochy o průměru 30 cm dost dobře nejde. Ale je tady překvapivě jednoduchá cesta. My tam dáme tu podložku, která je všelijak, jako je samozřejmě co nejdokonalejší. Vybroušená, vyleštěná, vyhlazená, voleptaná, očištěná, jak jen můžeme, ale pořád tam zůstávají zbytky oxidů, zbytky nasorbovaných materiálů a určitý nerovnosti na tom povrchu při sebelepším leštění. Tam prostě opticky nic nevidíme, ale mikroskopicky vidíme, tam jsou všelijaký důlky, vlny, hrboly, kopečky. Tak to, to není možné, to musíme se toho zbavit. Zbavíme se toho velmi jednoduše. Dáme to do čistého prostředí, jak říkal, ať vákum, nebo, nebo čistý vodík, čistý dusík a ohřejeme to. Ohřejeme to na teplotu, která je nižší než botání, samozřejmě to dá rozum, ale na dostatečně vysokou teplotu, aby desorbovaly oxidy a aby ten povrch se vyhladil, protože ty povrchové atomy po té, co odejdou oxidy, tak mají díky té teplotě, která je kolem 500, 600, někdy musíme jít až na 800 stupňů, ale furt je to podstatně nižší než je botání, tak Atomy na povrchu jsou pohybliví, ty tam rejdějí, zaplnějí důlky, kopečky zmizejí a máme maximálně atomární stupně nějaký, ale máme povrch hladký a čistý. Pak můžeme i tu teplotu snížit a můžeme přistoupit k tomu vlastnímu růstu, což je teda transport vhodných atomů nebo molekul k povrchu, který si na ten povrch sednou té fyzisorbce, po povrchu rejděj a v místě, kde se zabudují do té mřížky, dochází k tzv. chemisorbci a vlastně to je všechno, to je princip, té princip epitaxního růstu. Tak až sem je to velmi jednoduchý, tadyhle je to zase vlastně zopakování tého souhrn toho, co jsem odříkal, že ty Monokrystalické vrsty vznikají při nižší teplotě než růst monokrystalů, tutiž mají méně těch defektů, ať jsou to bodové defekty, nebo e, příměsové atomy e, bodové defekty ve smyslu vlastní defekty, vakance intersticiály, antisajty. Nezbavíme se, čeho se nezbavíme, jsou dislokace. Pokud v té podložce jsou dislokace, tak ty nám prorostou i do té epitaxní vrstvy. Pokud nepoužijeme různé triky, kterými se jich taky můžeme zbavit. Tak teďka se posuneme dál, tady máme ještě znázorněno, co se vlastně děje a proč potřebujeme tu teplotu. Tak dopravit nějaký atomy, molekuly k povrchu, tam se rozložejí, na povrchu se fyzisorbují atomy a potom povrchu difundují, nebo rejdějí, tak říkám až k tomu nějakému schůdku většinou, kde se potom zabudují do tým, říže jako chemicky, chemisorbce. A ke každému tomu procesu, k rozložení těch atomů, k chycení u povrchu, k zabudování do krystalu, potřebujeme překonat nějakou energetickou bariéru. Proto ten povrch, ten, ta podložka musí mít nějakou teplotu. A ty teploty jsou různé, tak dejme tomu od 300 do 1200 stupňů podle materiálu, ale vždycky je to násobně menší, než je teplota tání toho materiálu. To znamená, ta kvalita krystalografická bude vždycky mnohem lepší. Co je tady znáto, je spíš pro úplnost tohle, je různý typ růstu. Jednak můžeme růst ploše, vrstva po vrstvě, nebo spojitě vrstva po vrstvě, atomic layer deposition, vlastně je tohle. A nebo můžou vzniknout různé ostrůvky, různé, různé, jako kapičky, různé doty, je, buď to na wetting layer, na smáčecí vrstvě, a, nebo rovnou na povrchu, případně je sloupkový růst, kdy výsledek je vrstva plná dislokací. Tyhle ty metody se používají nejrůznější a je to, ty epitaxní techniky se taky můžou lišit podle toho, z čeho rosteme, z čeho připravujeme ten materiál. Buď to z pevné fáze, z kapalné nebo z plyné. U té plyné je mnoho různých metod a je vlastně dneska zásadní. Ty předchozí metody, já jsem začínal na fyzikálním ústavu v rámci své diplomky s kapalnou epitaxí. Provozovali jsme ji tam asi 20 let, než jsme díky laskavosti německých kolegů získali tu novou aparatu, nebo novou starou aparaturu organokovovou, kterou používáme do dneška, tak ty Předchozí metody už jsou dneska spíš historický nebo výjimečný, já je tady mám mírně okomentovaný. Je tady ten proces růstu znázorněn, vždycky ta fáze B ve všech tady případech je pevná látka. Nahoře máme fázi různou. Ta fáze musí být metastabilní, ať je pevná, kapalná nebo plyná. A pak dochází k tomu růstu, jednak růstu zárodků na přechodové vrstvě, pak už máme epitaxní vrstvu a pokračuje ten růstový proces tady zase podobným způsobem jako tady, ale už na epitaxní vrstvě. A tady už máme dostatečně daleko ty metastabilní části a rosteme vlastně epitaxní vrstvu na epitaxní vrstvě. Růst toho heterorozhraní je vždycky názor, náročný a nejkomplikovanější. Co to znamená, že ta vrstva je metastabilní? U té kapalný je to v celku jednoduchý, musí být ten rostok přesycený. Musí tam být rostok, ne ta venina. Rostok může vzniknout i při nižší teplotě a ta, ten roztok, pokud ho uděláme přesycený, to znamená, buď to vysychá ta rozpouštědlo, nebo snižujeme teplotu, tak je metastabilní a ty Atomy vlastně krystalizují nebo se vylučují z toho roztoku, vypadávají a vylučují se na nějakém vhodném zárodku a to je právě, to je právě tady, to, tady to rozhraní. Tohle rozhraní je to místo, kde vzniká k tý... E, není dobrý říkat kondenzaci, není to přímo kondenzace, je to krystalizace a e, co se týče toho, e, toho pevnolátkový epitaxe, tak tadyhle já jsem si našel už už dřív teda, že má to dnešní použití aplikace okrajový, částečný, zajímavý, ještě se to laboratorně dělá, ale nevím o žádném jako významném procesu. Tadyhle ta metastabilní rozhraní tady máme to otočený o 90 stupňů máme tady e, monokrystal, ten bílej, a na něm je amorfní nebo sklovitá vrstva, metastabilní. Když to dáme do teplotního gradientu, tak pomalu tahle vrstva krystalizuje, kopíruje tu podložku, ale při nižší teplotě, tudíž je krystalograficky dokonalejší. Můžeme takhle dělat tlusté vrstvy, můžeme různým trikem třeba se i vyhnout dislokacím. Když tady uděláme T -t rozhraní, tady zase máme, e, ve spod máme monokrystal, nahoře ten, ten polykrystal, nebo spíš teda amorfní materiál, ne monokrystalický, a tady prorůstá ten monokrystal a pak roste do strany, do boku, dislokace pokračují dál a tady na touhle částí toho monokrystalu už bude ten materiál bezdislokační. Takže tohle jsou triky, jak se třeba vyhnout dislokacím. Z té kapalné epitaxe jako pořád je to částečně tadyhle já jsem, myslím, tyhle věci říkal už minule tady, tak tady mi zůstalo, že to je pořád v průmyslu. Dneska už se přiznám, že nevím o průmyslovém využití. U nás v Praze třeba na Matfizu dělají kapalnou epitaxi, dělají to pro různé scintilátory, je to zajímavý materiál, badatelsky to ještě žije, ale v průmyslové výrobě prostě to je nekonkurenceschopný díky malé ploše, díky pomalému růstu. Má to svý výhody, je to termodynamicky rovnovážná metoda, ale nefunguje to dost dobře pro průmysl. Některé aplikace jsou jako bez zesporu zajímavé. Princip té metody je, jak jsem zmiňoval, tady máme různý způsoby, jak uvedeme do kontaktu ten zárodek, tu podložku a rostok. Nikoli ta veninu rostok. Za nižší teploty tady nakloníme tu lodičku, nebo to ponoříme, nebo tady pístujeme různý, protahujeme pod roztoky, podložku, která je tady vlevo, a nebo rotujeme, tady máme podložku, pootočíme, dostaneme ji do kontaktu s tím nasyceným, právě nasyceným rostokem a na konci zase otočíme zpátky. Při těchto těch bodech klesá teplota, pomalu klesáme s teplotou, tady, tady otočíme, vznikne kontakt rostoku a podložky, Teplota klesá, roztok je stává přesyceným, Část toho materiálu se vylučuje na rozhraní a e, máme epitaxní vrstvu. Na konci to otočíme zpátky a růst je ukončen. Takže já se tady dál u toho nebudu zdržovat. Je těch materiálů jako spousta, který se dají používat. E, já jsem to provozoval teda ve fyzikálním ústavu, e, víc než 20 let. No a dneska je teda, a tohle tady nechávám schválně, tady jsem měl tuhle poznámku i minule, e, já nerad věštím dopředu. Jako tady se dopouštím věžby a nejen 10, možná i 20 let, protože když jsem tohle říkal před deseti lety, tak to dneska platí pořád. Není na horizontu jiná metoda, než plyná epitaxe, konkrétně molekulární nebo organokovová. Tohle je zajímavý, protože spousta jiných věšteb, kterých jsem se i účastnil, na kterých jsem se i podílel, tak nevyšla. Kdysi dávno nám všem, jako na škole, když jsme studovali, bylo jasný, že budou velký vele počítače a byla otázka, jestli bude jeden pro město nebo pro, pro, univerzitu a všichni budou mít na stole terminály a ty dráty povedou teda k tomu počítači, protože že by měl někdo na svém stole počítač násobného výkonu, než byli tehdejší sálový počítače. No to byla představa absurdní. A ono ne, ono to tak není. On skutečně každý má v té kapse ten obří počítač. A jsou počítače, jsou farmy počítačové, je těch aplikací řada, ale že to bude takhle masivní a že se to takhle jako stane, tak to je něco integrovaného, jako věžba jako, dobře. Ale já sám jsem se namočil do uh, přípravy a měření uh, porezního křemíku. Úžasný materiál, křemík, který svítí, luminiscence na křemíku na první stránce nebo na titulní stránce na obálce vesmíru jsme měli obrázek svítícího křemíku. Já jsem věštil tehdy tomu Angličanovi, co to objevil Nobelovu cenu a rozšíření do průmyslu, protože integrace optoelektroniky s křemíkem je do jako velká challenge, velmi zajímavá věc. Svítilo to hodně, ale nic. Skončilo to po pár letech, je to pomalý, příprava není kompatibilní, leptání ve fluorovodíkové kyselině, to prostě nejde do, do Tý aplikace průmyslové výroby. A i řada jiných teda důvodů vede k tomu, že to je okrajová záležitost, badatelská, ale v průmyslu to neoslovilo, neovlivnilo. U kolegů jsem viděl, jak skončila vysokoteplotní supravodivost. Taky to vypadalo, ta teplota šla báječně dolů, pak chytla faleš, nebo nahoru teda, a z té exponenciály a z lineární křivky se stala logaritmická dneska. Dneska už to není věc jako zásadního významu. Takže já vím, jak je ošemetný věštit a něco do budoucna, jak si zvlášť teda věštit budoucnost, je, je rizikový. Tak tady si troufám tvrdit, že nevypadá, není na horizontu nic, jako co by mohlo ovlivnit nebo změnit výrobu, jak průmyslovou, tak badatelskou. Když jsme pracovali před těma 50 lety na kapalnou epitaxí, tak už jsme věděli, že plyná epitaxe je lepší, že má lepší možnosti, že bude umět připravovat tenčí vrstvy, že je výrobně výhodnější větší plochy, rychlejší růsty homogenější. To jsme věděli, ale byly to kyselí hrozny tehdy. Pracovali jsme dál a nejen my na té kapalné epitaxi s tou kapalnou epitaxi a postupně jsme se k té tý, k tý plynné epitaxi blížili. Ale dneska, dneska jako a nejen já, ale ani kolegové na konferenci, kde se spolu o tom bavíme, jestli někdo vidí nějakou možnost, nějakou variantu, tak, tak není, zdá se, že není. Ty hlavní typy plyných epitaxí jsou molekulární epitaxe, to je ta zkrátka MBE a organokovová. Tady jsou zkrátky dvě, MOVPE nebo MOCVD, to jsou vlastně jako synonyma, byť doslovně přeloženo ne, ta chemická depozice znamená, že tam musí dojít chemickým reakcím, kdežto MOVPE, ta Vapor Phase Epitaxy, znamená jako fyzikální proces, kde může být chemie, nemusí být, ale není tomu tak, prostě tyhle synonyma se liší spíš geograficky, někde používají MOVPE, někde MOCVD, světový konference se jmenují MOVPE, tam ta Evropa začala, a i když ten nápad, jak pak ukážu historii, je z Ameriky, ale vlastně e, taky šel přes Evropu. E, dobře. E, můžou být různý e, typ plyny, z kterých se vychází, můžou být různý typy, e, jak tady je ukázáno, halidy, to zná flor, chrom, jod, nebo oxidy, nebo hydridy, to znamená silan, a, nebo uh, nitrit vodíku. Uh, a hlavní překvapivě jsou organokovové procesy. Díky malý stabilitě je velké čistotě těchto materiálů, můžou si přidat jak polovodiče, tak kovy, nebo dokonce vysokoteplotní supravodiče. To taky jednu dobu vypadalo nadějně. Taky jsem byl v Japonsku diskutovat s kolegama, jestli v tom ústavu, kde dělali vysokoteplotní supravodiče, mají nebo nemají koupit tuhle tu aparaturu, co všechno umí, jestli tohle bude umět. Já jsem byl naštěstí tehdy opatrný, protože se ukázalo, že, že jako tudy cesta taky nevede pro nějaký zdokonalení přípravu složitějších vysokoteplotních materiálů. Tak těch materiálů může být hodně a ta organokovová epitaxe se vlastně jaksi vyhrává díky různým vlastnostem. Navzdory tomu, že organokovy jsou jedovatý, hořlavý, výbušný, karcinogenní, a co chcete, takový jsou, ale potřebuje se jich málo, jsou pod kontrolou a jsou vhodný, jsou prostě čistý. Tak tady ještě jednou zopakovaná ta věžba, tak to už můžu přeskočit. Začneme stručně o té molekulární epitaxi, tak to je proces, který, který, je tady popsaný. Je to, je to vypařování kunce nových cel. Tady vidíme, jak z kuncenových cel, který se ohřejou, se vypařují ty látky, ale nejde o napaření na podložku. Napaří se to někde jako na okolí, protože je to takhle dokonale nikdy nevypadá, ale na podložce dochází k epitaxnímu růstu. To znamená uspořádaně na monokrystal na monokrystalu. Když něco někam napaříte, máte tenkou vrstvu, čistou vrstvu, všechno je bezvadný a není to epitaxe. Není to monokrystal na monokrystalu, nemůžete z toho dělat struktury, nemůžete z toho dělat součástky. Euh. ta vlastní technika, ty kuncenovy cely, fuzní cely, to je kapitola sama pro sebe, protože to jsou věci, které jsou komplikované, složitý, vypadá jednoduše, to prostě něco ohřejeme, nějakých pár gramů materiálu dáme do kelímku, ohřejeme ho, ale jáme to v ultravysokém váku, nemůže to nějak jako zasmrdět tu aparaturu, tu mašinu, jinak by se povrch těch epitaxních vrstev pokryl nečistotama. A hlavně, když ohřejeme hliník, na tisíc stupňů tak je to neuvěřitelně agresivní materiál. Ještě navíc zlíná, náš plhá všude. Kelímek nemůže znečistit ten materiál. To znamená speciální bornitridový materiály. Když se tady poprvé začínalo s molekulární epitaxí, tak tyhle materiály byly embargované. Kolegové to nahrazovali uhlíkem a výsledky tomu odpovídají grafitovými kelímkami. Musíte vědět, že vysokou teplotu nesmí to být reaktivní, ale výsledky tomu odpovídali Prostě kvalitní bornitrid je materiál na tohle nejvhodnější. Tak proto to tady jenom ukazuju. Na obrázku tady máme naší první aparaturu, která se vyráběla ve Finsku, jednoduchá, primitivní, je to teda už skutečně asi 40 let, co byla u nás instalovaná tehdy za neuvěřitelných 15 milionů. Prosím vás, to se psal rok někde 1985, těch 15 milionů na dnešní peníze musíte násobit ne 10, ale spíš 20. To znamená, dneska ta mašina daleko dokonalejší, daleko lepší je za desetinu té ceny, ale tehdy to bylo prostě něco naprosto unikátního a fyzikál na to dostal nějaké extra peníze a mohl si tuhle mašinu pořídit a tam se získali první zkušenosti. A teďka teda tady je pár obrázků, jak to vypadá po světě. Zase ještě ta efuzní cela, protože to je jádro té mašiny, i když jádro, jak se to veme. Hlavní část té mašiny je stroj na nic, to se dělá vákum, vákum, čerpat, čerpat a e, tady manipulátory, e, kterýma e, ta, to osazenstvo manipuluje, e, pomocí magnetů ty posuny, přesuny e, různých e, substrátů a věcí vevnitř, protože otevřít tuhle mašinu znamená velký problém e, při spuštění nebo při otevření a expozici na vzduch se musí ta mašina vyhřát na 220 stupňů a nechat hodiny a hodiny čerpat, protože všichni sice víme, že voda se vaří při 100 stupních, ale voda nasorbovaná na neres se pouští, a se vypaří až při 220 stupních. To znamená, kdybychom ji tam nechali, jenom zbyteček vody z atmosféry, který se tam nasorbuje, a chtěli mít vákum 10 na minus 10, 10 na minus 11, taky to dosáhneme, ale třeba za 3-4 měsíce pilného čerpání. Takhle, když to ohřejeme na ty dvě stovky, tak to máme odčerpaný za pár hodin. Takže tohle je aparatura opravdu náročná, která nemá možnosti úplně jako masový průmyslový výroby. Já tady mám dál aparatur, kde, kde to je víc aparatur, kde je popsaný, co je co, jak jsem říkal, hlavní části jsou pumpy, čerpání, kryopumpy, jontové pumpy, turbomolekulární a tak dále. Přesuny se dělají pomocí těch magnetů nebo pomocí nějakých speciálních triků, kdy z vlnovce nerezového ten translační pohyb přenášíme na rotační pohyb, aby jsme mohli vevnitř točit substrátem. Tohle je další aparatura a vidíte, jak se kolem musí teda pracovat taky v čistém prostředí. Tohle je aparatura, která je u nás, tu už jsem tady ukazoval minule, a tadyhle je ta aparatura z boku a máme tady, máme tady možnost, já jsem v Loni přednášel pro jadernou fakultu a protože v rámci těch přednášek jsou i exkurze, tak jsem tak jsem udělal exkurzi virtuální a požádal jsem kolega Vítanováka, Nováka, aby u té aparatury nám řekl pár slov. A já teďka se pokusím to najít. Mám tady můvíčko, který vám teďka spustím. A mezi tím si dám trošku pauzu. Vítám vás v laboratoři molekulární a dovolte, abych vám představil doktora Víta Nováka, který vás touto laboratoří provede. Jsem sám, suhne vám hrušku. Jádrem se z molekulárních svazků je ústová komora, ve které je v našem případě útra vysoké vlaku v 10 na 11 tolu. Materiály jsou nadožené na společný terč, to je substrát, na kterém probíhá růst. <těk> Materiály jsou nejčistší dostupné. Ultra vysoké vákuum je proto, aby se tam neobjevovaly pokud možno žádné příměsové atomy. Ultra vysoké vákuum je prostředí, které je eh, obtížně dosaditelné. Složité čerpací systémy, na provoz a podstatná podmínka je, že tuto růstovou komoru nelze otevřít do atmosféry. V tuto chvíli e, bychom e, porušili podmínky do té míry, že v následujících 14 dní bychom nedělali nic jiného, než se vraceli do můjka vysokého vláku. Čili, aby bylo možné e, manipulovat s tím substrátem, umět dát tam nový vynat do tohoto hotovou vrstvu, jsou té růstové komoře předhazené ještě dvě další komory. Jedna takzvaná preparační, uvnitř je rovněž ultra vysoké láku. A jenom poslední komora této velikosti, tzv. vkládací, je ta, která se otevírá do atmosféry. Na těchto místech se na nějaké magneticky ovládaném vozíku vyměňují hotové vzorky a dávají se nové substráty substráty, které se dávají dovnitř, každý zvlášť se musí takzvaně odplynit, zahřát na teplotu dobře přes 100 stupň, v našem případě 200 a připravené komoře něco kolem 400 Čili ta transakce celá je relativně časově náročná. prvních několik hodin v té vkládací komoře, dalších několik hodin v preparačce, pak několik hodin růstu. To znamená, že jeden hotový růst znamená přibližně 24 hodin času. Naleženo na růst polovodičů typu 3-5 a z nich odhozených struktur a je to jedno z nejstandardnějších zařízení firmy Vico, takzvaná Gen 2. Zařízení, které v současné době je zařízení německé firmy MV komponent. To má to základní uspořádání je samozřejmě stejné jako vedle. Má dvě růstové komory, ale to jsou tyhle i smyslné komory ve Spojené jsou jednou preparační a transportní komorou a tam na konci je, okna je malá vkládací komora. A v této komoře materiály, které mají například magnetickou notaci v našem případě manga, nebo jiné těžké pory. <coughs> to jsou dvě prostředí, která se navzájem nesnášejí. Nebylo by možné udělat uh, magnetickou strukturu, která současně obsahuje nějakou část s vysokou pohyblivostí elektronů. V tomhle uspořádání aparatury to možné bude. První část s vysokou pohyblivostí na rozkladech téhle pomože, pak ten vzorek bez porušení ultra vysokého váku a přesuneme do zvoje komory a tam přidáme tu magneticky odblokovanou například část a výsledkem bude spintronická struktura úžasných vlastností. Zápasíme s jeho koronavirními bolestmi a stálo zhruba 30 milionů Tak já bych se teďka vrátil, jestli se mi to podaří k tomu, k té své přednášce. Ono to bylo mizerně slyšet, tak já to okomentuju. Tohle u té staré aparatury, starší aparatury, ale vlastně jako viděli jste to, ze všech stran zblízka, tak vlastně ten komentář nebude muset být moc velký. Tohle je aparatura s jednou komorou, kde je možný dosáhnout teda vysoké čistoty růstu, a protože kolegové by rádi pracovali taky s různými materiály, které nejsou úplně kompatibilní s tou vysokou pohyblivostí. Ferroelektrika by rádi dělali s manganem a k tomu si teda pořídili v loňském roce, už vlastně před loňským roce, aparaturu s dvěma komorama, kde v jedné komoře porostou materiály s vysokou pohyblivostí, podkladové materiály, galium arzenit, galium alumínium arzenit, super čistý a v druhé komoře tam přesunou vzorek a tam potom budou provozovat růsty s těma ferroelektrickýma atomama manganu a podobných věcí, které by kontaminovaly tu první komoru a nebylo by možné připravit materiály tak s vysokou pohyblivostí. Takže to je k té molekulární epitaxi. V obrázek u organokový epitaxe nebo můvíčko vám snad stihne promítnout kolegyně hospodková za týden. Tady do končím ještě tu molekulární epitaxi. Je to vakuová metoda, má obrovskou výhodu v tom, že, pracuje, že se tam může pracovat s elektrony. Máme v té aparatuře elektronový tělo, který dopadá pod úzkým, pod šikmým úhlem na povrch tam dochází ke vzniku difrakčního obrazce. V okamžiku tím poznáme, že ten povrch je čistý a hladký. Ten difrakční obrazec se při růstu, když zahájíme růst, tak se jeho intenzita kolísá. Vidíme maximum, je při rovným čistým povrchu se odráží poměrně hladce, dochází jenom k difrakci elektronu a intenzita odražených elektronů je maximální. Když se zaplní čtvrtina, ta intenzita poklesne, když se zaplní polovina, tak je minimální, protože ta míra neuspořádanosti na povrchu je maximální při tom polovičním pokrytí. Tři čtvrtě pokrytí už je odraz zase lepší, a když je ta rovina úplně hladká, rovná, tak je zase maximální. Tak to je metoda, kterou bohužel u těch jiných aparatur, jako je epitaxe s organokovým sloučením, což je další bod toho povídání, je. Nemožná, protože ty elektrony se ve vodíku ani v dusíku sebeči s čím nemůžou pohybovat. Tato metoda je chemická, je, jde, tady o rozklad. Zase ty, ty, slova jsou úplně stejný celou dobu, co říkám, ultračisté prostředí, eh, odstraníme oxidy z povrchu, pak přivedeme atomy do blízkosti, rozložíme a fyzisorbce a chemisorbce a je to ta rovnice, podle kterého to probíhá, je tady napsaná 3 metyl arzín, vznikne gálium arzenit a tři molekuly čpavku, eh, který, teda čpavku, eh, metal který potom malé množství neškodí příliš mnoho. Pokud chceme růst, ternární systémy, tak ta rovnice je mírně složitější. Tohle je jako středoškolská chemie a vysvětlení zcela dostatečný, jak to asi vzniká. Máme tady teda i obrázky, jo, ale ještě teda, co jsem tady nechal, když přednáším pro chemiky, tak mají z toho velkou radost, že ta chemie středoškolská vlastně doopravdy je jenom rámcová, ve skutečnosti je to složitější, ty rovnice, podle kterých to probíhá, ten proces, jsou složitější, ale zase na začátku máme trimetylgálium a arzín a na konci máme gálium arzenit, ale je to trošku komplikovanější. Ve skutečnosti je to ovšem mnohem složitější. Těch procesů v plyné fázi je 17, který zase na začátku trimetylgálium arzín a na konci gálium arzenit, ale procesů 17 v té fázi a na povrchových, povrchových reakcí je, je ještě dalších 620. Tyhle ty procedury studoval, popsal a vlastně odhalil profesor Stringfellow, který, já jsem měl to štěstí, že jsem byl u něj v laboratoři v Salt Lake City, kde měl opravdu tři aparatury s různýma metodama, kterýma mohl pozorovat ty jednotlivé procesy. Jednotlivé spektroskopie, optické spektroskopie, rengenovské, všechny možné metody, které má rozlišoval jednotlivé sloučeniny a jejich postupný vznik u toho povrchu nebo na tom povrchu přímo. Takže tohle je jako úplný popis. No ale pořád si to můžeme znázorňovat. Molekulární epitaxi takhle jednoduše molekuly prostě dopravíme k povrchu, tam se v Chytnou povrchu, pak putují tam, kde se zabudují, a vzniká teda ta epitaxní vrstva. U sloučenin organokových respektive u toho. Procedury organokové epitaxe, metalorganic vapor phase epitaxy, dochází k tomu, že tam běžejí ty organokovy, rozloží se a atomy, ať je to gálium a arzen, se dají na povrch, migrují a zabudovávají se zase do mříže. Takže to je jenom pro znázornění, tady je úplně to tež pro tu pro tu organovou epitaxi, včetně popisu té adsorpce a povrchové difuze a zabudování do mřížky, ale obrázek je to v principu úplně stejný. No, tadyhle máme zase to, co jsem říkal, proč to máme, proč to potřebujeme, abychom při nízké teplotě připravili krystalograficky dokonalej materiál bez cizích příměsí a bez vlastních defektů. To, co máme v naší aparatuře, je první průmyslová aparatura komerční firmy Ixtron, která byla získána v 20. letech od firmy Messerschmitt, protože původně to měla firma Mercedes, který na tom chtěli dělat letky, červené letky pro brzdový světla v těch 80. letech, ale zjistili, že po chvíli zjistili, že jednodušší, než by, kdyby si to dělali sami, je, že si to koupí na trhu, protože mezi tím, než spustili tu aparaturu, tak se na trhu objevily už ty červené letky od jiných firm, které se specializovali přímo na výrobu těch firm. Aparatura šla k, do Otobrunu u Měchovak do firmy Messerschmitt, kde chtěli dělat e, lasery infračervené pro navádění nějaký raket nebo vojenské aplikace. A e, osud byl podobný. Než to spustili, než se jim to podařilo vyrobit, tak se na trhu tyhle ty laseríky objevily a oni si je mohli koupit, nikoli se tím výrobou zabývat. Aparatura tam stála, protože byla kontaminovaná těma všema jedama a likvidace té aparatury byla náročná. tak Díky kamarádům se, ze Stuttgartu jsme se dověděli, že taková aparatura je teda k dispozici a že bychom si ji mohli odvést zadarmo. Pak se ukázalo, že z účetních důvodů to nejde, museli jsme za ní zaplatit jednu marku německou, tehda tak jsme ji pozlatili a dali jsme jim jednu marku. A tahle aparatura u nás do dneška stojí, už teda pár let neběží, protože máme jinou, máme lepší, ale udělala spoustu práce, odehrálo se na ní desítky grantů a Tady hlavně ještě zbylo, jak to vlastně vypadají ty organokové molekuly pro legury, pro různé materiály a jak vypadá reaktor v té staré mašině. Je to jednoduchý křemený reaktor, ale zase tahle ten typ aparatury není vhodný pro komerční účely. Vhodnější jsou v té. Tohle je vertikální mašina, ta naše horizontální. Tadyhle se dá vlastně ta plocha prorůst substrátů podstatným způsobem zvětšovat. A to se děje třeba v aparaturách tohoto typu, kterou máme už taky pět let v našem ústavu spuštěnou. Tadyhle, já jsem si jistý, jestli kolegyně hospodková stihne podobnou prohlídku, kde uvidíte i dovnitř té aparatury, my ji můžeme snadno otvírat na rozdíl od té molekulární epitaxy, tak tady na YouTube se můžete podívat na 12-minutový video, pokud byste se chtěli předem kouknout, jak to vypadá vevnitř a co vlastně na těch aparaturách děláme. Tohle je pohled právě do toho reaktoru, ale to já tady tři... Dvoupalcové substráty, komerční aparatury jsou mnohem větší, o tom vám bude říkat kolegyně hospodková příště. Co na tom děláme, jsou scintilátorové struktury, struktury transistorové. Máme projekty, nebo měli jsme projekty s firmou Kritur v Turnově a s Rožnovským Onsemikon, který na nitridech dělají tyhle ty součástky na bázi epitaxních vrstev heterostruktur. Všechno, co tady podvídám, se dělá komerční aparatury, na kterých se dělají velký teda množství ledek, to je dneska hlavní výroba těch aparatur, tak vypadají takhle. Jsou dražší ale v principu to se moc neliší, akorát je to, je to trošku nebo hodně podstatně větší. Tady to je na 200-300 mm, dneska už se dělají i mašiny na 400 mm průměr substrátu. Tohle je, myslím, ještě ten 30 cm. Institut monitoring tady je problematický, protože tam nemůžeme používat elektrony, ale ku podivu funguje i světlo. Já teda už mě začíná čas tlačit, já to proběhnu velmi rychle. Ty metody optické, vlastně ty fotony jsou daleko větší než struktura na povrchu, než atomy jednotlivý, ale máme tu výhodu, že tady na tom povrchu je různý uspořádání na povrchu podle okrajových podmínek, podle teploty, tlaku, podle toho, jak je, jaký jsou podmínky v reaktoru, tak povrch je uspořádaný různě. Když je ten povrch uspořádaný různě, tak máme jako silnou závislost na vlnové délce dopadajícího fotonu a reflektivitě a odrazivosti těch fotonů. Podle toho, na, jaký je to, na jakým je to povrchu, tak to má různý charakter tato spektrální závislost. Jak víme, a můžeme tím získat i Monoatomární oscilace, něco podobného, jako jsme viděli z toho elektronového systému, tady můžeme taky získat. Tohle to jsou naše výsledky, můžeme i pozorovat vlastní růst jak vypadá při růstu typu A, typu B, co se tam děje vlastně, jak vypadá odrazivost, v jaký vteřině růstu, v jakém okamžiku, kdy roste jedna monovrstva kvantové tečky a z té odlišnosti můžeme poznat úspěšný, neúspěšný pokus a nebo se dokonce můžeme pokusit i o řízení růstu pomocí této informace. Tady jsou naše oscilace monoatomární, což je fantastický, protože my víme rychlost růstu. Vidíme, za kolik vteřin nám naroste kolik atomárních rovin. To jinak se zjišťuje velmi obtížně. Takže tahle ta metoda není vhodná sice pro úplně všechny materiály, třeba pro ty nitridy nemůžeme používat, ale pro arzenidy to je metoda jako téměř, jak bych, zázračná. Ty různý povrchové uspořádání závisejí na těch okrajových podmínkách. Jak to víme, že tam zrovna je to, který uspořádání? To proto, že můžeme tu odrazivost, tu reflektivitu pro různé vlnový dílky pozorovat i v molekulární epitaxi. A v molekulární epitaxi z toho rýdu víme, co to je za uspořádání na povrchu. Že když je to 2x4, tak má takovýhle, takovýhle závislost. A v té organkové epitaxi my vidíme prakticky identické uspořádání při téhle teplotě. Při teplotě nižší vidíme uspořádání jiný. Rýd vidí 4x4 a ta závislost zase je jedna a padně shodná. To znamená, my z tohohle vlastně víme, Jaký uspořádání tam máme díky této tý, možnosti srovnání molekulárka versus organoková epitaxe a můžeme určit, teda, co vlastně pozorujeme, jaké to jsou udrazivosti. Tady jenom stručně ta historie je od roku 68, kdy byly první pokusy, pak byl rozvoj metody. Tady zase je, je já jsem měl to štěstí, že na jedné konferenci jsem s pana profesora Manasevita už teda starýho pána k profesoru Stringfellowovi, kde nám ukazoval právě ty svoje aparatury, který přispěl k tomu rozvoji a Profesor Manasevici slyšel moji angličtinu s těžkým přízvukem, tak se ptal odkud jsem z Česká republika na Československo. Já vzpomínám báječně, ty nám zachránili život. Manasevici se narodil v 30. letech na Ukrajině a v době hladomoru ta rodina utekla. On teda jako dvouletej u nás byl, nic si nepamatoval, ale od rodičů věděl, že to byla báječná země, kde dostali Masarykovo stipendium, mohli studovat a pak teda před Hitlerem utekli do Ameriky a tam, založil tuhle tu metodu. Jmenuje se po něm cena pro mladý badatele v tomhle oboru a je to významný otec zakladatel. Byl to otec zakladatel, před pár lety zemřel. Pánové, mladí asistenty Dipo a Dabkus přečistili organokovy a od toho roku 77-78 se ta metoda stala srovnatelnou z hlediska kvality a lepší než kapalná epitaxe. Další rozvoj, ta Nobelova cena za zvládnutí nitridů, k tomu budu mít ještě nějaký obrázek. Takže je to nejvýznamnější průmyslová technologie od 90. let a pořád. Ta MBEI nemůže konkurovat. Tadyhle je zajímavé srovnání, to jsem tady měl ten obrázek už minule a je to roz, podle oblastí, kolik dělá Evropa. 2%, Amerika 4%. Od té doby já taky jsem nikde nenašel, jak to je, je to asi ještě horší, ale přesto firma Ixtron, která před těma sedmi lety měla dvě třetiny z produkce těch mašin, tak má dneska polovinu zhruba a na druhém místě je ta firma Víko, která dělá kromě MBE i tyhle organokovy, Třetí jsou Japonci. Ale výroba je teda Azie. Nejenom Čína, ale Tajvan, Singapur, Korea a Japonsko samozřejmě. To je v oblasti těch epitaxních součástek ovládají. Co z hlediska materiálu letky vidíte, 93, možná ještě víc. Ale tady ten telekom za nedbatelný tady pár procenty, no bez toho by nebyly internety, bez toho by nebyly dálkové komunikace. A tak dále. Takže já už se konečně dostávám k té další části a to jsou případy nebo Příklady nano součástek. Jednak tady jako Úvod mám pár takových věcí k diskuzi, jak se k těm 2D, 1D, 0D strukturám dostaneme, abychom kromě optických měření mohli to používat i jako součástku. To znamená, většinou tam musí být nějak přivedený elektrický prout. Ty heteropřechody, heterodimenzionální přechody nejsou triviální, je to věda sama o sobě. Jaký máme struktury, tak kromě ty kvantové bariéry kterou tunelovat elektrony můžou, když je dost úzká, přestože je tak vysoká, že ji nepřeskočí, ale projít můžou. Máme kvantové jámy s hladinama, máme různé typy z kvantových struktur, jako jsou ty kaskádové lasery nebo supermřížky, kdy vznikají vlastně dovolené hladiny elektron, elektronové, energetické hladiny elektronů v závislosti na rozměrech struktury. Tady se dostáváme k tomu úžasnému, že neladíme barvu, neladíme vlastnosti struktury nějakým složením, nějakou chemií, ale ladíme ji velikostí. Tady vidíme příklad nanočástic, jak nanočástice různých velikostí mají různé barvy. Byť jsou třeba ze stejného materiálu, tak různá velikost dává různou barvu jednoduchý nanočástice. V našem případě, nebo v případě, o kterém povídám, nanostruktury. Nanostruktury mají přechod přes zakázaný pás, to znamená ta minimální energie, ta maximální vlnová délka je daná materiálem, ale potom zmenšováním té kvantové jámy, té potenciálové jámy, jim zmenšováním, můžeme měnit vzdálenost dovolených hladin elektronových energetických přechodů elektronů a rekombinace a luminiscence a dostáváme se tím různým barvám. Jenom prostou pouhou změnou velikosti. Materiál může být jednoduchý, binární systém, gálium arzenit, indium arzenit, materiál, který je vlastně jako nestárne, nemění se chemicky, ale můžeme měnit vlastnosti té příslušné struktury a potom teda součástky jenom rozměrem, geometrickým rozměrem. Tadyhle tunelová dioda, to je čítankový případ věci, která je jako smyslově nám těžko uchopitelná. Když máme nulové napětí, tady se nic neděje, prout neteče, přidáváme napětí, prout teče větší a větší, to je zcela logický. A v určitém okamžiku se to zastaví, je, dosáhneme maxima, pak přidáváme napětí, tady vidíme, přidáváme napětí a prout klesá. Proč? No, protože ta struktura, jak se přidává napětí, se zešikmuje a to tunelování v té té struktuře se snižuje, horšuje se. Takže s větším napětím Máme menší proud, pak se to samozřejmě zase nasytí, ta bariéra už je, je menší, nižší, tenčí, jak je to šikmý, a přeskakuje elektron, už potom zase teče elektronů víc, ale z jinou závislostí. Tak to jsou věci jako notoricky známý, ale prostě kvantově mechanický. Teďka mám přehled a představu že to stihnu za 10 minut, nemám úplně jasnou, ale všimte, všimli jste si, že tadyhle mám ty poslední body, který už jsem tušil, že to asi nestihnu, ale vzhledem k tomu, že ta rezonanční tunelování jsem říkal částečně minule, stejně tak ten halův jev, tak to už asi už jsem tušil, když jsem to psal, že to nestihnu. Ale rád bych prošel v rychlosti teda laserové diody, letky, kvantově kaskádové lasery a aspoň pár obrázků těch jedno fotonových a jedno elektronových Nových systémů a struktur. Polovojčový lasery a laserové diody nejsou úplně totéž, ale skoro ano. Laser může být buzený opticky, aniž tam je ten přechod, může to být kvantový kaskádový laser. Tak z Wikipedie to si ale snadno můžete najít sami. Ta Wikipedie v roce minulým byla. Teda e, popsaná. Dneska už je to velice pěkně srozumitelně popsaný, bez nějakých větších chyb, takže já jsem to převzal. A pokud se na to chcete podívat, tak můžete buď to tady ve stručným a trošku upraveném, e, anebo přímo v té Wikipedii si to najdete. Jak funguje laser? asi všichni vědí: musí tam být nějaký prostředí, kde dochází k optickému zisku, zpětná vazba, nějaký rezonátor a. E, potom teda e, stimulovaná emise a výstup záření. V případě polovodičových laserů k injekci elektronu a děr dochází do oblasti PN přechodu, to je ta aktivní oblast, to je ta vrstva aktivní, kde dochází ke generaci, ke stimulaci, k rezonanci eventuálně a k výstupu laserového svazku na obě strany anebo při pokrytí této strany zrcadlem na jednu stranu. Takže zase aktivní vrstva je obklopena materiálem ze širším zakázaným pásem a můžeme tam ty elektrony hodně uvěznit. Není to takhle jednoduchý PN přechod. Co se týče vlnovodu, ten tam vzniká jako, jako bonus, když jsou různý materiály, různých e, různých indexů lomu, tak vznikne vlnovod. Jak vypadají laserové čipy? Nějaký naše starý laserový čipy jsem vzal a kolega Hubík je vyfotil, tak vidíte srovnání s ouškem malé jehly. To jsou zlomky milimetru, takže těch čipů se dá udělat spousta. Jak vypadají pouzdra, které jsme používali během několika teda desítek let ve fyzikálním stavu? Je tady Namalovaný, protože musíme nějak to teplo odvést, byť je ta konverze energie velice účinná, tak určité teplo tam vzniká a ty součástky se různě vyvíjely. Dneska je to komerční věc, dneska už to badatelský předmět není jak fungují heterostruktury. Heterostruktury mám tady popsané nejdřív jako klasický, to znamená ne kvantový, jenom kvantová jáma, kvantová, pardon, jenom potenciálová jáma, potenciálová jáma, kde elektrony se soustředují na dně. Tohle je článek, který mě vlastně přived k tomuhle oboru. V roce 71 jsem na škole teda si přečet v časopisu Scientific American, jako jeden z mála se jsem měl jaksi volně dovážet, tak už v tomhle roce tady ukazovali, jak z laserů na PN přechodu vznikal laser s jednoduchou, případně s dvojitou bariérou, kde elektrony byly uvězněny v této oblasti, vznik tam vlnovod. Předtím, než jsem přišel do ústavu, tak kolega Šimeček, můj pozdější školitel, připravil lasery na PN přechodu. I ty fungují, ale za nízkých teplot, za obrovských proudů. Ještě když jsem tam přišel, tak jsme stěhovali asi 80 kilový generátor. Pulzy tam musí je hustota asi stovky kW na čtvereční cen, kiloampér na čtvereční centimetr pro buzení. Teploty dusíkový, pulzy nanosekundový, to znamená hříčka, kvantově mechanická hříčka, ano, vejpolovodič lejzruje na pén přechodu, ale k ničemu to není. Po čase se zjistilo, že teda fungují epitaxe, že se dá připravit heterostruktura, kde se teda můžou ty elektrony objevy u, u, uvěznit a začátkem 70. dokonce koncem 60. let byly první články, první publikace, které se těch heterostruktur týkaly a to byla challenge nejenom pro lasery, ale pro spoustu dalších součástek poměrně dlouze poté, až v roce 2030 let poté byla udělena Nobelova cena, protože zas tak velký fyzikální objev to nebyl, ale ten dopad byl mimořádný. To znamená profesor Alfiorov z Ruska, z Fistěchu v Leningradu tehdejším a profesor Kramer z Ameriky dostali po čtvrtině Nobelovy ceny za tenhle objev. Ta půlka byla za integrovaný obvody v tom roce je o tom článek ve vesmíru, kdo by si to chtěl přečíst. Jak to funguje? Máme heterostrukturu, kde máme elektrony uvězněný v této oblasti s uším zakázaným pásem, nemůžou ven. V laser vzniká právě pomocí této struktury. No, jak vlastně chceme ty lasery chceme optimalizovat tak, aby byl co nejmenší ten objem. Tím pádem se dostáváme do potíží z velikostí té dutiny, z velikostí toho objemu a musíme od těch, od, Abychom dostali co nejnižší ty e, objemy, musíme jít na struktury nanometrické, musíme e, se dostat e, ke kvantově rozměrovým strukturám, to znamená od té heterostruktury, která byla používaná v těch 70. letech, kde elektrony a díry seděly tady u dna nebo u vrchut toho valenčního pásu, údna vodivostního, tak vznikají struktury, které jsou tenčí, stejná potenciálová jáma, ale tenká, nanometrická a máme tam hladiny elektronový, máme i hladiny děrový a dochází k přechodu monochromatickému. Má to svoje výhody a můžeme zase šířkou této kvantové jámy ladit vlnovou délku laseru. Dneska ty lasery jsou už dovedeny k dokonalosti. Lasery už před deseti lety byly komunikační lasery na 1,3 mikronu schopný pracovat na kvantových tečkách až do teplot 200 stupňů, což je jako mimořádný v té době, kdy my jsme pracovali, tak byla výhoda chladit to nějakým peltierem na 15 stupňů. Tam to mělo dvakrát větší výkon než třeba při 25 stupních. Dneska ty struktury teda jsou, jak vidíte, komplikované a to, co jsem říkal, elektronika, optoelektronika na křemíku, ano, křemíková podložka, kde uděláme kousek vedle struktury paměťový zesilovací nebo, nebo procesorový a vedle na tom křemíku jsme schopni připravit, vypěstovat tyhle materiály binární, ternární, který mají svít, který funguje jako luministenční nebo laserový a strukturu, která takhle funguje jako lazřík můžeme přímo integrovat do, do té křemíkové elektroniky. A zase funguje to až do té stovky stupňů, což je jako bezvadný, protože to je pak reálně použitelný. Máme různé triky i třeba přepínací dvoubarevné lasery, kde máme kvantové tečky, menší kvantové tečky v jedné jámě, v jedné oblasti a injekce proudu v propustné směry v tomhle směru dochází teda k zachycení kvantové jámě, k tunelování do oblasti, kde jsou kvantové tečky a k emisi světla fotonů v nějaké barvy. Barvy teda tady modrý nebo zelený. Vedle, když obrátíme polaritu proudu, teče proud z této strany, elektrony napadají, tunelují a rekombinují na kvantových v kvantových tečkách, které jsou větší, které mají tudíž jako jinou hladinu kvantovou elektronovou a menší energii fotonů, to znamená červený. Takže máme jednu strukturu, kde můžeme přepínat polaritu a dostáváme blikáto různýma barvama. Tak nevíme, jestli je to nějaká praktická aplikace nebo jenom takový trik, ale funguje to. No, co se týče výroby laserů, tak je to tady naznačený ty firmy, některé já ani neznám, jak vznikají, zanikají, ale světový trh je pokryt teda těmahle několika pár firmama. Co se týče teda polovodičových laserů pro střední infračervenou oblast, to je ještě badatelská challenge do dneška. Tam probíhá tento souboj, co jsou to W, co jsou to, proč se to dělá, protože je aplikace ohromně zajímavá v oblasti spektroskopie, spektroskopie polutantů v ovzduší, spektroskopie dechu, případně dalších materiálů, který můžeme tímhle způsobem s velkou přesností, my jsme měli Evropský grant k kolegové v Garmisch Parkinchenu dokázali měřit přesností na PPT, particle per trilion. Běžně už se umí PPB, některé materiály jsou horší, tam se měří přesností na PPM. PPM je prosím jednak milionu, to znamená i to je jako vynik úzký. A ta pravděpodobnost výskytu Debroliho délka elektronu a díry v té oblasti dosahuje, přesahuje do té okolní oblasti, tak může docházet k rekombinaci přestože jsou fyzicky oddělený, tak rekombinují a vyzařují. Proč tohle musíme dělat? No protože máme konkurenční nezářivé, nezářivé rekombinace ožérovy, který eh, mohou eh, tu injekci elektronů degradovat nezářivě na prostě termální procesy těchto tady popsaných procesů. Když máme materiál užšího zakázaného pásu, tak prostě dochází k těmhle nezářivým rekombinacím a nedostaneme lasery přímý rekombinace, ale musíme dělat tady ty struktury dvojitého V. Do oblasti 3 mikrony, 3,3 jsme se dostali v rámci evropského grantu, ale při nižších teplotách pomocí toho překryvu, který tady v tom případě byl 70 70-73% to je překryv elektronů a děr v těch jednotlivých oblastech. Tak to je, myslím všechno k těm W, to jsme měli ještě projekty na různé molekuly, na různé materiály, to je druhý projekt evropský, který byl, lasery tohohle typu byly připraveny a struktura je tady, jak vidíte, poměrně komplikovaná. No, poslední, co asi dneska stihnu říct, jsou kvantový kaskádový lasery, kde dochází k tomu rezonančnímu tunelování a rekombinaci uvnitř vodivostního pásu. Na v kvantových jamách, mezi hladinama v kvantových jamách, nikoli v přes PN přechod. Ty lasery jsou složitější, tady vidíte tu strukturu, ty jsou nesmírně komplikované, to jsou tisíce heteropřechodů. Můžeme z jednoho elektronu získat stovky nebo desítky fotonů, ale zaplatíme napětím. Samozřejmě musíme přikládat obrovský napětí, jsou to kilovolty na, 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 centimetr, ale laser potom funguje, generuje prostě obrovské množství e, fotonů a ale když bychom chtěli jít ke dlou, dlouhým, k vysokým energiím, ke krátkým vlnovým dílkám, musíme mít tloušky těch kvantových jam na úrovni atomární a to se těžko získává. To znamená, ty kaskádové lasery fungují krásně v oblasti do e, takových 4-5 mikrometrů, ale pro e, kratší vlnové dílky je to problém. To znamená, možnosti aplikační jsou velmi široký, ale z hlediska toho použití, ten závěr do dneška je takový, že asi ty lasery klasický s dvojitou heterostruktúrou typu W budou fungovat od 2 do 3,5 mikronů. Kantový kaskádový od 200 mikronů až do 3,5, možná do 3, nebo možná do 4. Tahle oblast mezi 3 a 4 je velmi zajímavá pro aplikace pro aplikace té spektroskopie jak polutantů, tak dechu. Tohle bohužel teda je asi všechno, co dneska stihnu. Já se omlouvám, že už teďka jsem přetáh, nebo myslíte, že mě ještě, ještě nevadí, ještě můžu? Tak já to ještě projdu takhle jenom, protože už nebudu moc vysvětlovat, jenom ukážu. Tak k těm laserům mám ještě letky, to je vlastně struktura podobná, ale není to stimulovaná emise. Historie je zajímavá, začala už dávno. Profesor Holoněk Nobelovu cenu nedostal, to dostali až ty Japonci za modrý, taky by si ji zasloužili, ale nějak ta doba, prostě ten objev nebyl tak zásadní fyzikálně. Vidíte, mezi červenou a zelenou žlutou letkou je 10 let a dalších 20 let, přes 20 let trvalo, než se udělala modrá. Je to daný obtížností materiálu. Nitridy se studují dlouho, v 60. letech dokonce vycházely pilotní nebo základní publikace ve fyzikálním ústavu. Doktor Vastrňák a kolegyně Roskovcová, tehdy Součková, publikovali o nitridech, ale dneska už to, dneska už to se podařilo, nebo dneska, v 90, koncem 90. let se to podařilo zvládnout, takže je možná průmyslová výroba. Proč je to důležitý? No, bílé světlo z ledky získáme buďto to složením tří barev, že složíme tři barvy, modrá, zelená, červená a dostáváme bílou, různé formy bílý, jako bílá, studená, bílá, teplá, a nebo modrá dioda, vysokoenergetické fotony a luminofor. Luminofor jí převede tu bílou na, na teda tu modrou na, na další barvy, které složí dohromady bílou. O tomhle, myslím, bude povídat taky kolegyně Hospodková, takže já to přeskáču rychle. Stejně tak jako tyhle obrázky už jsem ukazoval, jak vlastně můžeme ovlivňovat velikostí kvantových teček nebo velikostí kvantových jam barvu. Pro stejný materiál, různé barvy, tady jsou schémata televizí, ať jsou to oletky, teda modrý organický letky, anebo nebo nitridová tyč s větším výkonem, s větším jasem, který dávají ty televizní body a barvy televizních obrazovek. Tenhle výklad ledek tady už nemusím říkat, protože v podstatě je to podobný jako u těch laserů. U těch ledek je hlavní problém dostat světlo ven. Jak dostaneme světlo ven, když vevnitř je index lomu 3,5, to znamená ten úhel pod kterým to může být, je jenom 16 stupňů a většina zůstává vevnitř. První letky, které jsme vy udělali z té kapalné epitaxe, tak měly účinnost kolem pod 3%, což bylo tehdy dobrý na tehdejší dobu. Byly jednoprocentní, ale 3% jsou vnitřní kvantová účinnost, přeměna elektronů na fotony byla téměř 100%, ale nedostal se ten foton ven, protože ten vysoký index lomu tomu zabraňoval. Jak se to řeší dneska pomocí heterostruktur, pomocí epitaxe, kdy uděláme aktivní oblast, kde vznikají fotony a obklopují oblasti, které jsou průhledné, který je vidět, tady snad to bude líp vidět, takže ta absorpce vevnitř není, to světlo se může dostat při vhodném tvaru, ty letky se dostává ven a získáváme vyšší účinnost, vyšší svítivost. V tomto světě platí podobný zákon jako morů, v hajců zákon pro letky. Je varianta, jak je výkon z jednoho balení nebo z jednoho systému a jak klesá cena za lumen, je to, je to podobný morovu zákonu. No, tak o jednofotonových emitorech, já myslím, že tahle přednáška, tyhle slajdy budou na síti dostupný, tak tady si pak budete moc prohlídnout, co jsem o tom tady našel, tak ty slova já nebudu diskutovat, ale zase jedno fotonové zdroje, heterostruktura, epitaxe, kvantové jámy, kvantové tečky, pak můžeme získat ty systémy, které opravdu, jak je tady v jedné publikaci prokázáno, tohle je důkaz detekce jednotlivých fotonů. Tam jsou velký kouzla, velký hrátky s těma aplikace, s těma já jsem to, myslím, tadyhle ukazoval, aplikace kvantové komunikace nebo kvantová kryptografie, generace náhodných čísel, testování fundamentálních teorií. To jsou prostě úžasné věci, které můžou ty jednofotonové zdroje nám dát. To znamená generace jednotlivých fotonů navzdory různým hrátkám s Heisenbergovy relacemi neurčitosti versus, versus teda uh, fokovy stavy, kdy se ta kvantovka opravdu jako jde to až na kvantovky, když dokážeme udělat strukturu, která takhle generuje jednotlivý fotony. Zase ta struktura vypadá a je dost komplikovaná. Epitaxní růst, kvantový, strukt, kvantový jámy, kvantové tečky, případně, případně zrcadla bragovský zrcadla rozprostření vazby. Vysokofrekvenční transistory, zase myslím, že bude kolegyně hospodková povídat příště, takže já tady jenom pár obrázků. Jednoelektronový transistory, kulombická blokáda, struktura, epitaxní struktura, která může připravit ty podmínky pro vznik, pro vznik jednoelektronových systémů, je třeba vyřešit ještě určitý problémy, otázky, není to všechno zvládlý, ale ten princip je jasný, je založený zase, jak tady vidíte, na struktuře s kvantovými tečkami uvnitř složitý heterostruktury vytvoříme ty potenciálové jámy nebo bariéry kvantové, které umožňují funkci těch jednoelektronových tranzistorů. Tak už se opravdu blížíme ke konci, tak to není tak strašný, ale omlouvám se za tu rychlost. Na začátku jsem se zapovídal. Solární články s vysokou účinností. To jsou struktury, jak to vznikne. No, složíme několik materiálů s různou šířkou zakázaného pásu a umožníme tím pádem vychytat z toho slunečního spektra. Tohle je průběh slunečního spektra na Zemi. Tadyhle máme od teda energie fotonů to znamená od nějaké té ultrafialové části až po infračervenou. Vidíme, jak na Zemi vypadá spektrum. Tady je pochytáno, většinou je to vodní pára, něco se absorbce na dusíku, proto to není spojitý to spektrum. V kosmu nebo na družicích to spojitý je, ale v podstatě takhle probíhá na Zemi, na povrchu Země sluneční spektrum a je různým materiálem, s různou šířko zakázaného pásu vychytáváme tyhle části toho spektra, takže potom vlastně teoreticky se můžeme dostat až přes 60 že, že dokážeme pochytat z toho kilovatu, který dopadne na čtvereční metr. Ovšem, samozřejmě, struktura je složitá, cena je vysoká. Jediná výhoda je, že můžeme používat koncentrátory. Světový rekord dneska je asi na 513 sluncích, to znamená, fokusace 500. 13x fokusujeme sluneční záření na povrch tohohle polovodiče a on má tu účinnost, kterou vám za chvíli ukážu, která je teda přes 47%. Jak to funguje? Zase samozřejmě můžeme to zdokonalovat. Ten materiál nemusí být v principu kvantově rozměrový, ale pokud tam dáme tu kvantovou strukturu, pokud tam jsou ty kvantové jámy, tak dostaneme v tom sice malé zlepšení, ale tady je dost významný boj. Dneska je ten rekord, jak jsem říkal, přes 47 Američané vypsali cenu za 50 50 milionů. Kdo první přijde s laboratorním fotovoltaickým článkem na. na 50% účinnost, teoretická mes je vyšší, takže to jde udělat, ale zatím si ještě pro těch 50 milionů nikdo nepřišel. Struktury jsou složitý, komplikovaný a je tam hra optimalizovat ty. V čem je ten vtip, že jo? čím víc tam dáme těch materiálů, tím máme větší, lepší rozdělení těch toho napětí. Protože my, když máme vyšší napětí, tak pochytáme málo fotonů. Když máme jako menší napětí uší zakázaný pás, pochytáme víc fotonů, ale dá nám to mě menší výkon, protože máme menší napětí z toho fotočlánku. To znamená, děláme, co můžeme, abychom tu strukturu udělali co nejoptimálnější. Ale to stojí samozřejmě zase, tady vidíte tři různé materiály, mezi tím je tunelový přechod, aby ty ten proud byl skrz celé, aby ty materiály neblokovaly se jeden od druhého, tak musíme udělat jako přechody na úrovni, na úrovni řekl bych, nanus, nanometrický. No, teoreticky jsou až jako šesti, šesti materiálový, šesti přechodový, možný, připravený. Zatím nedávají ty nejvyšší rekordy. Tadyhle to stará práce z Frankhofer Institutu, kde byl rekord 27%, ale od té doby se pokročilo hodně daleko. Jak ta koncentrace? No, tady to jsou zase, vidíte, roste to v organokový epitaxi, Tady se to poskládá, ty ty polovodiče, to jsou tady ty malinkatý prostředky. A frenelovi čočky na to soustředují světlo. Ty panely můžou být buď to takovýhle, nebo takovýhle, kdy jako na těch několik málo čtverečních decimetrů polovodiče soustředí světlo taková ale obrovská parabolická anténa. Tohle opravdu to není fikce, tohle stojí v Austrálii nebo postavili to v Austrálii a funguje to. Cena je strašná, cena součástky je prostě 100 stokrát větší než křemík ale 500krát menší plochu ji potřebujete, 500krát menší povrch. Takže tam ta ten efekt té ceny není tak špatný. Bohužel je ze čtyř velkých firem, které vyráběly tyhle ty systémy, tak už jako nedávno mi říkal kolega, že tři zkrachovali a obávám se, že i ta čtvrtá nepřežila konkurenci vlastně levného křemíku a složitost toho, tohle jde postavit na poušti, tohle jde postavit někde, kde je přímý slunce. U nás křemík funguje, i když je pod mrakem trochu. Tohle vůbec ne. Tohle potřebuje přímý slunce. To znamená, tam, kde je sucho a tam, kde je e, hodně slunce, tam to může fungovat, ale tam zase nemají takové potřeby e, takových velkých výkonů. Takže je to taková kombinace ekonomiky, ta fyzika je tam báječná a bohužel e, teda nefunguje. E, tadyhle je to špatně vidět, ale tady vidíte ten dnešní světový rekord, vidíte i vývoj. Tyhle ty fialové části, to jsou ty tandemové cely, to složitý, co já říkám. Tak tadyhle máte 47 47, tu, tuším jedna, je účinnost těch nejlepších cel v roce teda 18 od té doby se to nepokročilo. Tři roky je to pořád jako stejný. Jiný materiály rostou víc, mají větší šanci. Já to nebudu dál komentovat, když je to velmi zajímavý, jaký typy z cel se dělá, jaký jsou nejlepší rekordy a když si tohle dáte do Google, tak vám tyhle ty aktualizované obrázky vypadnou. Dělají to velmi, velmi přesně velmi Podobně to jsou američani uh, National Research uh, nějaká elektronik laboratory. Tak, termofotovoltaika je další zajímavá věc, která funguje na heterostrukturách, na epitaxi. To je věc, která na rozdíl od fotovoltaiky, ten, ty fotovoltaické cely jsou strašně mají mizernou účinnost. Na slunci by měly účinnost pod 10%, prostě mizernou účinnost. Ale když se udělá termofotovoltaika, to znamená tady nějaký zdroj tepla, Dáme to do klece, zavřeme to, aby to teplo neuteklo. Když dáme něco na sluníčko, no tak to, co se neabsorbuje, to, co se nezmění na fotovoltaik, na elektřinu, tak je pryč. Ale tady se nám to vrací. Do té doby, než se to v té fotovoltaické cele nepromění na elektřinu. To znamená, tady ta účinnost je zase teoreticky mnohem vyšší než u fotovoltaiky, protože máme ten zdroj uzavřený a to teplo, nebo tady nejde o světlo, ale o fotony termický, tepelný, tak získáme, až když prostě můžeme ho získat skoro všechno struktury zase vypadají složitě, zase jsou komplikované složitý, kvantový jámy, kvantové tečky, to všechno se používá. Ovšem ne gálium arzenit, jsou to gálium antimonidy, který mají úzký zakázaný pás. Proto ta malá účinnost. Zachytí to jenom, malou, zachytí to jenom ty tepelné fotony. Ostatní fotony prostě to chytne taky, ale vlastně s mizernou účinností, zlomky, zlomky voltu. Zlomky voltu napětí máme, ale protože získáme ty fotony všechny nakonec, i ty viditelné fotony, které svítějí, se nakonec proměnějí na to teplo, tak získáváme, získáváme teda účinnost mnohem vyšší. Tady jsou nějaký triky s maximem účinnosti. Jak to vypadá, vidíte tady i nějaký obrázky. No, prostě někde hodně topíme a kolem musíme chladit. Ovšem ta struktura potom vypadá například, tohle jsou už starší věci z Lincoln Laboratory v Americe, kde máme zdroj tepla z propambutanové bomby. Kolem jsou ty fotovoltaické cely, musí být chlazený vodou, protože ta teplota je vysoká. Čím vyšší teplota je, tím vyšší ta ta, pardon, tohle je Paul v té Americe dělají něco podobného a tohle vlastně ve spolupráci s tím Fraunhofer Institutem vyrobili. No a teďka to už jsem slíbil, že nestihnu, takže rezonanční tunelová dioda, moderní materiály, zase single photon detekce, kvantový jámy, kvantový bariéry. Poslední věc je ty, o, ty kvantový normál ohmu. Tady jsem zase věštil, před pár lety jsem věštil, že vlastně SI pomocí tohohle von Klitzingova zlomkového halova, kvantového halova jevu se dostala přesnost změření ohmu na osm platných cifer. Na os, vidíte osm digitů, s jakou změříme ohm. To jsem si myslel, že je všechno jako mnohem lepší, než, než je pro případ toho, pro případ těch aplikací nebo měření v e, jiných elektrických, jako je volt nebo ampér, ale ukazuje se, že ta cesta vede trošku jinudy, byť tahle ta metoda toho normálu ohmu pořád funguje, pořád je vynikající. Tak tady už jsem unaven, abych ty závěry přečet a e, přetažen natolik, že to nechám na vás. Děkuji vám za pozornost a e, jsem rád, že jsem tady s váma mohl být. Doufám, že jsem vás příliš nenudil. To určitě ne, to určitě ne. Já jsem vám chtěl teda poděkovat, že jste přijal pozvání. Doufám, že se tady uvidíme někdy třeba dřív, než zase, za sedm let. No. <laughs> že to bude dřív a řeknete nám nějaký pokrok, jako, jak jste pokročil ve výzkumu, jak se vám vyvíjejí projekty a bylo by to určitě poutavé. Děkuji moc. Já teda rád bych, rád bych, určitě to nemůže být za deset let, to už byste mě museli přijet na vozejku možná, ale já vám to nechám na mladší, to nechám na kolegy, kteří v oboru pracují a mají jaksi modernější pohled a taky velmi zajímavý výsledky. Vy už jste hmm. nasnívali, že příště přijde vaše kolegyně, tak jenom oznámím ostatním, co nás ještě koukají. Přijde kolegyně od pana profesora, paní doktorka Hospodková, a ta se zaměří na nitridové polovodiče. Tak já jsem měl jako si sepsat takový hodně otázek na vás v rámci té přednášky, ale tak to nebudem tady natáhovat. Tak jenom bych se zeptal, vy jste tam mluvil o té molekulární epitaxi, tak jenom jsem chtěl je ptát, jaký jsou třeba rozměry těch vrstev, těch substrátů a třeba na nějak vysokou. Teplotu se to jakoby zahřívá. a jak se pak třeba řeší, jestli to narostlo v úzovkách správně, jestli nějaká diagnostika. Ano, nebo ano, ano. Takový ano. Takový věci? Díky moc, to jsou, jako jestli mi dáte další půl hodinu, ale no, ne. Ne. já to řeknu rychle. Je to. To, omezující. Plocha, celková plocha v molekulární epitaxi je omezující, protože ta vakuová aparatura, když se zvětšuje, tak to roste cena strašně. A nejen to, ale i ta nehomogenita. Když máme i ty velké mašiny, co jsem viděl, mají 8 kuncenových cel, vždycky musí být někde v nějakém prostoru. A když nahoře dáme velkou plochu, tak roste nehomogeně, protože ty kuncenové cely jsou někde blíž, někde dál. A stejně ta plocha je mnohem menší, než může být u těch, u tí Organokový epitaxe. Takže co se té tý plochy týče, to je, to je nevýhoda, ale ta molekulárka se nikdy nebude používat masově a na speciální věci, a to je třeba část té druhé otázky, to je zase jako na tu teplotu, to jsem neřekl a měl jsem. Teplota nahoru, to není až takový problém. Ta sice jako den na těch 1200 stupňů v obou mašinách, ale ta molekulární epitaxe může jít dolů spousta růstů, nám kolegové nás žádali, abychom pro ně připravili nějaký materiály při 300 stupních. A to my neumíme, protože my musíme mít tu teplotu kolem těch 500 stupňů, aby se nám rozložily ty organokovy a, a hlavně arzín, když dostaneme arzenidy. A ta teplota je daná tím, že ta molekula se tam musí u toho povrchu rozložit termicky. U té molekulárky ne, tam nic nerozkládají, tam nemají chemii, ty tam bombardují molekuly, jednotlivý atomy. Takže ten povrch, oni si ten substrát ohřejou, čistěj, vyrovnají a jdou teplotou dolů, třeba na 300, 350 stupňů. A rostou tam třeba ty manganové věci při těchto teplotách právě rostou, takže to je výhoda, že umí pracovat molekulárka při nižších teplotách. A třetí otázka? Jo, tam byla jenom ta diagnostika toho, jak No, diagnostika je, to je ta, Diagnostik se tam dá, v vakuových diagnostik se tam dá, co si vzpomenete, co vás napadne, tak tam můžou být Hmotová spektroskopie, kromě toho rhídu, ty povrchové metody, lídy, může se to dělat jak v té komoře, nebo v druhé komoře, spousta mašin, třeba podobná aparatura je dneska v Cejteku v Brně. A ta má jednak růstovou aparaturu a pak asi čtyři další měřící to vyrostou a pomocí těch manipulátorů magnetických přesunou do další a měří v dalších optiku, měří v dalších lídy. To je, to je molekulárka, je experimentální metoda, která umožňuje spoustu diagnostiky zásadní, povrchový, elektronový, rengenový, optický. To my v té průmyslové, nebo nejen my, tam se to moc. Naplať pámu, že máme tu optickou, ale ty elektronové jsou nám nedostupní. Můžeme třeba trikem dělat hmoťák, že dáme kapiláru, vytáhneme trošku z bezprostředního okolí, to dělal i ten Stringfellow, vytáhl si, co tam jako bezprostředně je a v hmoťáku, v, moťáku, v motem spektrografu zjistil, co tam je. Protože to natáh do váku a tou kapilárou malí vzorky. Takže jako triku je řada, ale eh, některý organokový epitak se, postavili u synchrotronu a používal se silný synchrotronový záření na studium jevu u povrchu, protože to jako tím plynem, tím vodíkem projde. Jo. Ale je to, ta molekulárka je jednoznačně výhodnější, lepší. Jo. Jo. Dobrý, tak to já moc děkuju. Já teda, jak jsme na stíně, tak příští přednášku bude mít kolegyně. Uh, tak jenom aby takový jako pozvání, protože vy asi víte, jakoby na čem pracuje, nebo jako na podobných věcech, tak jenom ty nitridové polovodiče, tak jenom jak byste pozval naše diváky. Třeba... No je to dneska po křemíku druhý nejvýznamnější materiál. Je, konkuruje křemíku v hodně silových součástkách. To byla třeba ta spolupráce s Rožnovem, kde jsou transistory. Je to jednoznačně král ledek, to co bylo dřív jako červený infračervený nebo to dneska ten dusí, ten nitrit umí taky protože tam je vyšší energie molekul a může to konvertovat do jiných barev takže to je věc. A pak ještě, já teda nevím, jak dalece to stihne a jak, jak dalece to je tady možný prezentovat, ale myslím, že vám ukáže takový experiment, který teda možná nebude vidět. Jak se zmodrý, z modrého laseru, který prostě je, je jako modrý, tak jak se dostanou jiné barvy daleko větších, to jsou takové otázky, jak je možný, že ten laser, který vidíte, že je modrý, poměrně slabý, když to svítím jinam, jak to, že svítí mnohem víc na jiných barvách? Jo, kterým trikem se to dosáhne? A tohle je věc, teda, kterou ona bude povídat o těch nitridech a nitridy ve vodě i optoelektronice a i v některým oblastem, kde konkurují křemíku. A myslím, že řekne i mnohem víc o té aparatuře, kterou dneska ovládá. Když máme <suprý> já, končit, tak, ano. Děku, tak lepší pozvání si. diváci se, přát, než budou pozváni na experiment příští týden. Tak se na vás budeme těšit. Přijdete a paní doktorka Hospodková, taky z fyzikálního ústavu. A ještě jednou děkujeme, pane profesore, že jste přišel. A snad se tady uvidíme dřív, než za sedm let zase. <suprý> <suprý> no. <suprý> a dobře, dobře snad se, no, se nám něco podaří. No, no a No, tak to je asi teda všechno. A teda vlastně ještě na začátku jsme se bavili, že teda máte, budete slavit skoro 50 let na fyzikálním ústavu, tak další úspěšně 50 na ústavu. To už nevím, jestli je přání nebo ironie, ale ano, téměř za, za rok už to bude 50 let, co od diplomky působím na fyzikálu a nechci počítat roky na těch školách. No, já moc děkuji za pozvání, je to vždycky milý na v elektrofakultě, s kterou mám mnoho společného. Tak jo, teď děkujeme Díky. a nashledanou.